Když mi bylo deset let, slyšel jsem umírat člověka a neudělal jsem nic proto, abych mu pomohl. Hrozně se za to stydím, ale byl jsem tehdy jen vystrašené dítě. Jako dítě jsem často zůstával doma sám. Nebudu říkat, že mě rodiče neměli rádi nebo něco tak dramatického, ale měli své priority a často jsem na tomto seznamu priorit nebyl vysoko. Přesto jsem si samotu užíval. Měl jsem volný pohyb podobně, a mohl jsem si v podstatě dělat, co jsem chtěl, když oni byli pryč. Tedy jedině pokud jsem po sobě všechno uklidil. Bylo to začátkem února, když se tohle všechno stalo. Zatímco naši byli venku, na částečně valentínském a částečně výročním rande. Brali se v tuhle roční dobu, asi před 15 lety, takže si na tom každoročně dávali záležet. Venku byl sníh a já si v něm chtěl jít hrát, zatímco oni byli pryč. Ale měl jsem největší strach, abych se nechtěně nezamkl venku a neumrzl, než mě někdo přijde zachránit. Bylo skoro deset hodin, když mi máma volala, že se vrátí až ráno. Nebyla to moje první ani poslední noc, kdy jsem byl sám doma, takže jsem jí ujistil, že nechám zamčené dveře a půjdu spát v rozumnou hodinu. Samozřejmě to, co jsem považoval já za rozumnou dobu, a to, co ona, byly zdaleka jiné časy. Blížila se půlnoc a já cítil, jak se mi začíná chtít jít do postele. Když venku začalo být rušno, nahlédl jsem oknem ven a uviděl muže, který křičel a utíkal přes ulici. Křičel, aby mu někdo pomohl. Dokonce běžel k několika sousedním domům a bušil na jejich dveře. Pomoc! Pro boha, pomozte mi někdo! křičel do noci, zatímco bušil pěstmi do dveří a zdí. Většina domů právě zasla světla, když to všechno začalo, ale já jsem od něj nemohl odvrátit zrak. Co mohlo toho chlapa tak vyděsit? Byla to typická předměstská ulice, skoro nic se tam nedělo, kromě občasného zastavení auta z toho či onoho důvodu. Nakonec ten muž dorazil ke dveřím mého domu. Mlátil rukama do dřeva a křičel, že mě prosí o pomoc. Byl jsem ještě dítě, co jsem měl sakra udělat. Prosím, pomožte mi, už jdou! Křičel z druhé strany vchodových dveří. Přitáhl jsem si ke dveřím židli a stoupil si na ní, abych se podíval kukátkem ven. Muž vypadal mladě, bylo mu možná něco přes 20. i když podle mého tehdejšího vnímání mu mohlo být klidně 60. Měl tmavé strniště vousů a na sobě tlustou modrou mikinu s kapucí, pletenou čepici a rukavice. Venku byla pořádná zima, takže mi bylo jasné, že ten chlap musí umrzat. Prosím, puste mě dovnitř, zakňučal tiše. Jen mi pomozte, prosím vás. Bylo mi toho chlapa líto, ale nemohl jsem dovnitř pustit cizího člověka, i kdybych věřil, že se opravdu bojí. Nemůžu vám pomoct, pane, zavolal jsem na něj. Doufal jsem, že se prostě přesune do dalšího domu, až uslyší, že jsem dítě, ale toho jen přimělo rad ještě víc. Prosím, chlapče, neublížím ti, jen se potřebuju dostat z ulice. Můj táta říká, že nemám nikomu otvírat. Řekl jsem a doufal, že se mi podaří mu to nějak racionálně vysvětlit. Prostě mě pust dovnitř, prosím. Tiše mě požádal. Je mi líto, pane, ale já prostě nemůžu, táta by mě zabil. Najednou jsem už otočil a já cítil, jak se zády tlačí ke dveřím. Jeho hlava byla přímo před kukátkem a já tak nemohl vidět, co se děje. Seskočil jsem ze židle a znovu se rozběhl k oknu v obývacím pokoji. Než jsem se dostal ke sklu, začal křičet a znovu bušit na dveře. Slyšel jsem, jak sebou klika dveří trhla, jak se snažil násilím dostat dovnitř, ale já měl dveře zamčené a zajištěné. Puste mě dovnitř, pro boha prosím, kvílel a jeho hlas přešel do divokého jekotu. Když jsem se zadíval z okna, uviděl jsem tři tmavé postavy, jak se řítí přes silnici. Byly téměř rozmazané, jako bych se díval skrz nezaostřený objektiv fotoaparátu. Ani jsem nedokázal poznat, co jsou zač, ale vyrazili směrem k mému domu. Rozhrnul jsem závěsy a posadil se na podlahu za oknem. Najednou se mužův křik změnil v krvilečné pištění. Slyšel jsem další bušení do dveří i do stěn spolu se zvukem, který mi připomínal to, když táta na den díku vzdání porcoval krocana. Křik se změnil v koktání a já slyšel, jak něco mokrého kape na zem před mým domem. Slyšel jsem praskání a křupání spolu s něčím, co připomínalo trhání látky. Když mužovi koktavé výkřiky ustaly, ozval se zbor pronikavých skřeků, které se nepodobaly ničemu, co jsem kdy předtím slyšel. Připomínalo mi to, jako když jsem při vypuštění vzduchu z balónku stiskl jeho konec, jen to bylo mnohem hlasitější. Po chvíli všechno zase utichlo, ale já se z podlahy zvednul až nikdy později. Když jsem se konečně vynořil ze svého bezpečného místa pod oknem, vyběhl jsem po schodech do ložnice, zamkl dveře a schoval se pod deku, dokud jsem neusnul. Druhý den ráno mě probudil zvuk policejních siren před domem, doprovázený hlasitým klepáním na forové dveře. Vyhlédl jsem z na ložnice a uviděl několik policejních aut, a černé SUV zaparkované na silnici před domem. Bál jsem se otevřít, protože se naši ještě nevrátili domů. Zůstal jsem nahoře v pokoji a bušení na vchodové dveře jsem ignoroval. Po chvíli klepání ústalo, ale policie zůstala venku, dokud asi za hodinu nepřijeli rodiče. Máma se snažila dostat dovnitř, ale moje dveře byly stále zamčené. Jen bušila a křičela, a ji pustím dovnitř. Z jejich slov spolu s klepáním mi po událostech předchozí noci přeběhl mráz po zádech. Otevřel jsem dveře a ona mě přitáhla do obětí. Po několika minutách, kdy mě držela na místě, mě začala chytat na ruce a kontrolovat, jestli nemám nějaké zranění. Jakmile se ujistila, že jsem v pořádku, zeptala se mě, jestli jsem včera v noci něco neslyšel. Nejsem si úplně jistý, proč jsem jí lhal. A řekl, že jsem nic neslyšel. Možná jsem se cítil provinile kvůli tomu, co se stalo tomu křičícímu cizinci. Možná to bylo kvůli tomu, že jsem nechtěl, aby naši zjistili, že jsem byl vzhůru tak dlouho. O nějakou dobu později, když hejno vozidel v naší ulici pro řídlo, vešel dovnitř můj otec. Jedno z policejních aut, a černé SUV, zůstalo chvíli před domem a ke každému domu v sousedství, se vydali dva policisté. Byl to podivný sled událostí, ale po několika týdnech jsem tomu přestal věnovat pozornost. Samozřejmě děti v naší škole vyprávěly o vraždě, která se stala v mé ulici, ačkoliv tělo se nikdy nenašlo. Před domem mých rodičů a na příjezdové cestě bylo strašně moc krvé. Někteří by se domnívali, že jí mnohem víc, než je lidské tělo schopné pojmout. Několik měsíců poté, co ten muž prosil o povolení ke vstupu do mého domu, mě rodiče odmítali nechat doma samotného. Bylo to vlastně docela příjemné, mám-li být upřímný. I když mi to trochu chybělo, naši byli alespoň pozornější než kdy dřív. Bylo to v polovině prosince, než jsem opět zůstal doma sám. Rodiče měli jít na vánoční večírek s přáteli, a tak se mě zeptali, jestli to doma sám zvládnu. Vzhledem k tomu, že jsem netoužil potom, aby mě nechali s nějakou chůvou, která je jen o pár let starší než já, řekl jsem, že budu v pohodě. Popravdě řečeno jsem si užíval, že se mi v těchto dnech věnují víc, ale ta samota mi chyběla. Jak už to tak bývá, kolem desáté mi zavolala máma, které jsem oznámil, že je všechno v pořádku. Řekla mi, že se pravděpodobně vrátí domů kolem jedné a doporučila mi, abych šel brzy spát jinak budu mít malér. Samozřejmě jsem neměl v plánu jít spát, dokud neuvidím světla hondy mých rodičů přijíždět na příjezdovou cestu, ale to ona vědět nemusela. Bylo právě kolem půlnoci, když zaklepání na vchodové dveře odvedlo mou pozornost od filmu. Puste mě prosím dovnitř, ozval se kňouravý hlas zvenčí. Okamžitě jsem se napěl, když jsem se v duchu vrátil k cizinci, po kterém zůstala jen krvavá kaluž na trávníku před domem. Táta nakonec musel přední část domu přemalovat, protože skvrny nešly smít. Dokonce i na betonové příjezdové cestě zůstalo několik stop, které nešly vyčistit. No tak chlapče, pust mě dovnitř, ozvalo se zpoza dveří. Zesílil jsem hlasitost filmu, abych se pokusil zvuky překrýt. Pomozte mi, zachraňte mě! Puste mě dovnitř. Hlas volal a s každým dalším slovem byl hlasitější. Váhavě jsem se připlížil k oknu, abych se podíval ven. Neviděl jsem žádné stopy po nikom ani po ničem. Zdálo se, že celé okolí je v klidu, ale přesto jsem za dveřmi slyšel muže. Jen mě puste dovnitř, neublížím ti, slibuju. Znovu zavolal. Tiši jsem si přinesl stejnou židli abych se podíval kukátkem. Stuhl jsem na místě poté, co jsem při pokusu o umístění židle ke dveřím nechtěně narazil dřevo na dřevo. Vím, že jsi tam, chlapče, jenom mě pust dovnitř, prosím. Vylezl jsem nahoru, abych se podíval malým kruhovým otvorem a nikoho tam neviděl. No tak, chlapče, můžeš mě zachránit. S jistotou, že jsem snědl příliš mnoho sladkostní. Nebo že jsem se z té hromady filmů, které jsem za ten večer viděl, úplně zbláznil. Jsem se rozhodl prostě vypnout televizi a jít spát. I když jsem zapnul větrák, který jsem používal k ozvučení okolí, abych lépe usnul, jsem stále slyšel hlas, který nyní zněl, jako by vycházel přímo za oknem mého pokojíku. Vložil jsem si hlavu mezi dva polštáře, ale na hlasitosti volání o pomoc to nic nezměnilo. Nechoď spát, nenechávej mě tady venku, chlapče. Stačí, když mě pustíš dovnitř. Teprve když jsem uviděl světelnou stopu na vzdálené stěně ložnice, která znamenala příchod rodičů, hlas utichl. Takhle to pokračovalo celé roky, vždycky kolem půlnoci a jenom když jsem byl doma sám. Dospěl jsem k tomu, že jsem rodiče prakticky prosil, aby neodcházeli, když se nevyhnutelně chystali odejít na noc, a dokonce jsem si vyžádal hlídání, souhlasili s mými žádostmi, aby mě někdo hlídal, když budou pryč, ale to skončilo, když mi bylo dvanáct. Někdy se mi podařilo domluvit si přespání s kamarádem, ale někdy jsem se zblížící se hodinou nedokázal vymanit z toho, že budu doma sám. Bez ohledu na to, jak často se ten hlas vracel, Nikdy jsem ho nedokázal ignorovat nebo ho odsunout do ústraní, zatímco jsem se soustředil na jiné věci. Když naši odjeli na celou noc, hlas nepřestal, dokud jsem konečně neusnul, což vždycky vyžadovalo sakra velký boj. S přibývajícími léty a koncem školních let jsem odešel na vysokou, kdy jsem měl nějakou dobu spolubydlícího, ačkoliv jsem se zapojoval do všech činností které mi bránili být po večerech na pokoji sám, stále byly chvíle, když jsem byl opět vydán na milost hlasu za dveřmi. Ať už jsem se v životě vydal kamkoli, ten cizinec mě pronásledoval. Ačkoliv kromě proseb a klepání na dveře, nikdy nebyl důkazem jeho přítomnosti. Po vysoké škole jsem si stále udržoval spolubydlícího, abych se co nejvíce vyhnul těmhle nočním návštěvám, Ačkoliv ani to ho ode mě úplně neodrazilo. Konec konců jsem spolubydlící mu nemohl zakázat, aby měl svůj život. Několik let jsem se o volání o pomoc musel starat jen o víkendech. Bohužel, když se můj spolubydlící rozhodl přestěhovat ke své přítelkyni, měl jsem smůlu. Jistě, pokoušel jsem si sehnat jiného spolubydlícího, ale moje nevyspytatelné a zoufalé chování většinu zájemců vyděsilo. Takže každou noc poté, co se můj spolubydlící odstěhoval, přicházelo to klepání a křik. Ať už jsem se to snažil ignorovat sebe víc, hlasitost se zvyšovala a zvyšovala. Dokud jsem byl sám ve svém pokoji, bušení začalo kolem půlnoci znovu, bez výjimky. Celé měsíce jsem bojoval s tím, že se mi vytrácí zdravý rozum, ale nikdy jsem to nedokázal potlačit. Špunty douší ne. Sluchátka se řvoucí hudbou? Ne. Nic nezabránilo tomu, aby se k mým uším dostali mužovi prozby o pomoc. Nakonec, po příliš mnoha bezesných nocích, jsem to už nemohl vydržet. Stejně jako mnohokrát předtím, jsem se podíval kukátkem a ujistil se, že tam nikdo není. Ačkoliv volání a klepání se stále ozývalo. S těžkým pozdechem a bušícím srdcem které jako by mi chtělo prorazit hrudní kost, jsem ovinul roztřesené prsty kolem kliky a otevřel. Čelist mi prakticky spadla na hruď, když se můj pohled střetl s roztřepenou postavou přede mnou. Půlka obličeje byla odtržená. Zůstala jen zarudlá lepka s proužky masité tkáně na místě, kde kdysi ležela kůže. Levou ruku měl odtrženou od ramene a bylo těžké rozeznat skrvavené svaly a kosti od nitek košile a mikiny, které z ní zbyly. Střeva měl rozpáraná, takže mu na podlaze v rudé kaluži vysela vytékající střeva. Obě nohy byly hrůznou kombinací vlhkého mletého hovězího masa a kostí, jen málo co je drželo v celku. Jeho pravá ruka byla nějakým způsobem jedinou částí těla bez jakéhokoliv zranění, kterou stále držel v zaťaté pěsti a chystal se s ní znovu udeřit do dveří. Díky chlape, řekl a pokusil se usmát tou jedinou stranou obličeje, která toho byla ještě schopná. Zachránil si mi život. Pokračoval, než se zhroutil na zem. V sérii praskajících a mačkajících zvuků se jeho tělo skroutilo, jak se z něj kouřilo, bublalo a praskalo. Smršťovalo se a rozpouštělo, v rozbředlé uvítací rohoži a betonovém chodníku. Během několika vteřin zbylo z cizince, který byl vidět jen přes otevřené dveře, jen zuhelnatěná karmínová skvrna. Kopl jsem do vlhké rohožky, která ještě nesla stopy mnoha špinavých nohou v kombinaci s novou rudou a spálenou černou, abych pod ní nenašel nic krytého. Ačkoliv se mi v hlavě honily myšlenky, a ústa se měl stále ještě rozlepená? Přešel jsem po cestičce, která vedla od mého domu, a dal rohožku do popelnice. Stál jsem venku a s omámenou hlavou zíral na svůj dům. Mohlo tohle být opravdu všechno, co jsem musel udělat, abych tomuhle šílenství učnil přítrž? Skončili teď konečně mé noční návštěvy? Než jsem se dostal ke vchodu do mého domu, uslyšel jsem za sebou něco co znělo jako hřmot nohou, smečky divokých zvířat. Otočil jsem se a uviděl jsem tři odporná a znetvořená psí stvoření, jak se plahočí přes silnice směrem ke mně. Z jejich zející tlami kapala hustá, flegmatická slina, jak ke mně sprintovali na svalnatých nohách, pokrytých matnou dredatou srstí. Vykřikl jsem z plných plic, zaběhl zpátky do dveří a zavouchl je za sebou. Rychle jsem otočil západkou a přitiskl se zády ke dveřím, zatímco do nich z druhé strany narážely ty bestie. Zvenku se ozývalo kvílivé štěkání. Po počátečním bouchnutí a chvíli štěkání už na dveře nezautočili. Nepochyboval jsem, že kdyby se pokusili vniknout dovnitř, moje jednoduché zámky by je neudrželi dlouho na úzdě. Znovu jsem se podíval kukátkem a viděl jsem, jak ta trojce jen přechází sem a tam. A při každém jejich příšerném zvuku z nich stále kapeta odporná slina. Každý z nich byl docela velký, klidně dvakrát větší než ten největší pes, kterého jsem kdy viděl. Těla a končetiny se jim boulily vlnícími se svaly a tlamy měly plné zubatých a zdeformovaných žlutých zubů. Každé ze šesti zvětšených očí pod jejich svraštělým obočím zářilo zářivě oranžovou barvou. Smířil jsem se s ním, že mě čeká další bezesná noc. Vytáhl jsem tedy ze stojanu vedle sporáku svůj největší chuňský nůž a sedl si na pohovku, roztřesený od hlavy až k patě. Samozřejmě jsem nepochyboval o tom, že čepel používaná k přípravě jídla mi neposkytne proti těm strašlivým bestým příliš velkou ochranu. Prostě jsem se držel rukojeti, jako dítě deky a doufal, že se nepokusí násilím dostat dovnitř. V určitém okamžiku se musel usnout a než vyšlo slunce, šel mi se přesunuli dál. Pomalu jsem otevřel dveře a odhalil za nimi potřísněný beton. Po celý den jsem se cítil na pokraji sil, ale můj den pokračoval normálně, zatímco jsem se věnoval své každodenní práci. Teprve cestou domů, po večeři s přáteli po práci, jsem poznal novou znepokojivou situaci, kterou budu nucen snášet. Cestou domů začalo zapadat slunce. Než jsem dorazil do své ulice, svět osvětlovala jemná záře měsíce. V tu chvíli jsem znovu uslyšel štěkot a vrčení. Vrhl jsem pohled do zpětného zrcátka, abych spatřil tři matné tvory, kteří se na mě řítili. Šlápl jsem na plyn a přiměl jsem svůj Nissan, aby se přes silnici k mému domu rozjeli rychleji než bych se kdy předtím odvážil. Vjel jsem smykem na příjezdovou cestu a ucítil, jak se pravé pneumatiky zvedají od země, zatímco levé se roztočily a zavořily se do trávy a hlíny. Srdce mi znovu bušilo do hrudi, zatímco jsem sprintoval ke vchodovým dveřím. Prakticky jsem cítil na zátilku odporný dech démonických pekelných psů, když jsem ve snaze dostat se dovnitř, šmátral klíčem po klice. Neodvážil jsem se ohlédnout, dokud jsem konečně nedosáhl úspěchu, nezakopl o podlahu a patou nekopl do dveří. Překulil jsem se a natáhl se, abych zamknul zámek, když jsem uslyšel a ucítil tvrdé bouchnutí obludných stvoření, začínající další noc jejich příšerného kvílení, které se ozývalo zvenčí. Takhle teď žiju. Nikdy nezůstávám venku posetnění, ať se děje cokoliv. Cítím, jak ve mně narůstá záchvat paniky, kdykoliv vidím, že slunce začíná ústupovat. Ať už jsem v bezpečí za zmy mého domu, nebo ne. Nechodím na rande, nechodím do společnosti. Tyhle věci vedou jen k tomu, že když padne noc, nedokážu mezi sebe a své pronásledovatele postavit dveře. Nemůžu říct, že je moje existence šťastná, ale žiju. Někdy si říkám, že kdybych tomu cizinci dovolil vstoupit hned na poprvé? Někdy si říkám, že kdybych tomu cizinci dovolil vstoupit hned na poprvé? Nebyl bych tam, kde jsem teď, ale nevím, je to těžké. Nějak pochybuji, že se někdy dočkám odpovědi, ale musí přece existovat způsob, jak se z toho dostat. Pokud si z tohoto příběhu nic jiného neodnesete, zapamatujte si prosím tohle. Kdybych ti někdy po zaklepal na dveře, Ať budu prosit sebe víc, ať budu plakat sebe víc, ani mě neber na vědomí, jen mě prosím pust dovnitř.